Tak čau, tady tady ke Michal, vítám vás u 187. dílu mojej nekonečné série a v tomto díle, jak jste čistě poznali názvu, tak tady máme proskoumám a tady to entity, který jsme v minulým díle našli, tak jo. Čili já to asi nemusím díl prodlužovat, pouštím si stopky, dneska máme pondělí 20. listopadu, teďka je 7:30 večer, tak jo, stopky běží a no, můžeme jít asi na to, tak koukám, že nějaký Enderman zase krade, takže se mi ho dám. Dobrý, perly tu nějaký máme, to je dobrý. Jo, se nám klidně takhle hodím perlu k tomu. Jo, a tady máme ty šalkry. A ty. Au, všem trefto to je hovado. Rychle pod to, jo, znovu tu jsme to posledně jsem tyho tady takhle bojoval, to sledným když jsme byli. Koukám, že hudba se zase buguje. A, ty střílej po sobě, to je dobrý. Škat. Dobrý, ty střílej po sobě, tak. Sakra, oni něco dropujou, jak to? Mám doufám správnou verzi. Jo, 1.12.2, takže by to... Ale počkej, něco dropli. Jo, tady to je shulker shell, dobrý, já to mám už. Tak, takže jdeme nahoru. Akorát, že já nemám torče. To je problém. A ne takový bez... se kterým se nedokážeme poradit, jako já si myslím, že se bez torčí relativně obejít zatím. Tak, takže tady to jenom vyskáčeme, tady ten parkour, co tu je. Tak, výborně. Tady to brát nemusím, tady jdeme se podat tamhle, tam je další shulker. Tady to incitě je dost velký, co se mi líbí. To je dobrý. Ale líbí se mi, že se ti... Jo, on je tady, dobře. On se pochnul jenom sem, já myslím, že šel zase někam pryč. Tak pojď, otevři se. No jo, hodnej. A na jeden ten shulker box byl potřeba dva tady ty shulker shell, což znamená, že teďka už máme jeden shulker box. Minimálně. A mě by zajímalo, kde je ten další. On byl asi někde stranou, co? No. Je, tady to, počkat, tady to pokračuje nahoru zase, či já bychom se šel pojat tam. Projdeme tady to a pak půjdeme tady do toho velkého zbytku. Tady dáme se ještě větví na další, takže... Tady to je velký jenci, to se mi líbí. A pak je koukám, že tam naproti nějak něco. Kaž tam to... Aha, to už se jde do lodě, tak to není zatím. Do lodě zatím nechce, tak jdeme... Nejdřív proskoumáme entity, pak půjdeme do loď, necháme zase až na konec. Jako posledně. Hehehe, chudá, tento moc nestih. Je. Yeah. Sakra, on se portnu. Dobrý, ještě nelítám. Hehehehehe. Au, sakra, už jsem se, už nechtěl říct, že se mi daří se jim vyhejbat. Aha, je, on si, oni se on portuje, já jsem si to mám půlku HPček, to se mi nejlíbí. Ještě se hýbu rychle, jo. Tak, výborně. Oh, ani se dropujou šmejdi, jo, dropujou 3, už mám, dobré. Počkej, já ten spadnu, kolik? Tak, za chvilku to skončí. Kam se portly ty dva? Jsou dole nebo nahoře? Oni jsou možná zvenku, co? Tady to vyskáčeme rychle nahoru. To mělo být relativně v pohodě. Tak, hop, paráda. Oh, to je vysoký. Doufám, že tady budou nějaký ty česty s tím lootem, ty bych taky docela rád měl. Ale počkat. Tam je nahoře. To se nechat trefit, aby se ho výborně, aby jsem takhle přesně vyletěl a zabíl ho. Jo, dáme mi to spadlo, že budeme mít už za chvilku dva shulker boxy. Hele, tady to je rozbitý. No nic, bereme si tamhle ten a tak se půjdeme podívat, co je tady to. Hop. Jo, jasně. Dá se jít ještě nahoru? Co je tady nahoře nad tím? Jo, tam už jdeme nekoukej, ale... Já se tam chci podívat a trošku se porozhlídnout, takže hop. No, tady vrátíme tohleto třeba. Jo, nás čeká tady to velký. Máme ta loď. No, těch šalků tady popravdě moc není. A toho skáka nebudu, že to bychom se asi zabil, ale... Vím, jak to vyřešit, hele.
Ano, tam je zrovna jeden šalkr, který se portnul. Tak ten šel rychle. Už se jde, že ho vítám zase. Tak, dobré, tady počkáme. Dáme se, zda není někde potom nějaký další. Dobrý. Bylo jich tam víc, ty v té věži, a přemýšlím, kam se mohli portnout ty další. Tady na tom nejsou tady na těch stěnách někde. Je to totiž hrozný hovad, dál více. Můžou portovat, kam chtěj. Ale tamhle je jeden. Si zabijí všechny, takže... Skočíme dolů. Počkat. A toho si počkám. A to je přista. Zásah. Sakra, to bylo. Nějak odrazilo. Otevři se. A je potom za ním další. Jo, tam je potom další. Tam půjdem. Tady žádný není. Ale vypadá to, že ne. To by poměl asi střílet, co? Tam jsou nahoře, hajš, mejdi. No či, tady jsme byli, takže počkejte, já to tady takhle zadělám, abych věděl. Jo, že jsem to neudělal moc dobře. Tak. Tohle zadělám, půjdu se do lodě, že teďka jdeme sem. Je. Tady je. Ne! Kurňa. No nic, tady si počkáme. Ale tamhle ještě. Jo, jo, tyhle co se to děje, tam jich je nějak moc? Tak to byl sranda ještě. Považuji, že to spíš nevezmu ze zhora. A já se musím dostat dovnitř, jak nebo vevnitř jsem v pohodě. Tak, výborně. Máme 4 fout jenom, takže tady ten drop po něč mít. Ty vole, tady jich je. Nice. Se mi líbí, to potřebuju. Krátně mrzí, že jsme na tím nenašli ještě žádný česty, ty jo. Ne, já jsem nechtěl nahoru. Fuck. Nechci nahoru. Chci ještě zabít toho posledního, čili skočíme tady dolů na tyhle ty tyče. A tohle zabijeme ještě, až se otevře. Nice. Půjdu jenom 4, ty kráso. Ale oni jsou tam venku ještě někde. Oni budou tam venku a tamhle nahoře je poslední, sakra. Jsem nevím, počítal. Jo, tady už nic není, že tady už nic nelítá, všechno to lítá teďka venku. OK, dobrý vědět. Hop. Hop. Nice. Tak se tady to v rychlosti vyskáčeme. Tak je to ještě vysoko, toto je vysoký. Jo, tady se zase dá jít jo do... To je fakt velký, ale... Ale... Nice. Ne, já nechci ven. Tak. Chtěl jsem ho ještě zabít, to je důležitý, ale mám jenom 4, tyjo, to se mi nelíbí. Tady chci víc. Kud nemá tu nějaký vysoký procent to dropu. Tak by to pro jistotu skončilo. Dejme se zároveň. Nice. Nestěžujte si furt. Stejně umřete, tak vám to může být jedno. Já vím, život jako blok je těžký, ale... Co se dá dělat? Každý nějak musel začít, ty vole, teď jsem spadl úplně dolů. No to je radost. Oh, Gorova parkour skill, ty jo. Nejde moc dokupy. A štěstí tady nejsou žádný pasti, jako bych... Určitě do nějaký spad, tyjo, to máš tígra. Ale počkejte, tak, nice, ještě jednou. Tak, výborně máme furt 4. Ah, to je problém, tyjo, jich budu mít málo. Chtěl bych aspoň 3 ty shulker boxy, nebo 4. Ne, tady nic, čili můžeme jít dolů. Sakra. Odkud stříží? Počkejte, on je někde tam. On je někde tam. Já se nechám trefit a vyjít mu nahoru. Jo, on se netrefí, tak
Chup. Tam to. Když tady si musím stavět sloup. Jo, tady je. Já dělal jsem to tady někde si... Jo. Vedle, blbé, vedle. Sakra, on se trefil ten hajzo. Zabijeme tohle posledního, za tím pádem máme tady to vyčištěný. Ty ale. Já umřu. Spadnu a umřu. Hýluj, hýluj, hýluj. Ne, netrefit. Kurva, on se trefil ten hajzo. Nevím, co tady se snad netrefí, ne už. Kolik? 4 vteřiny. Výborně, tady už se nemá šance trefit, to je dobrý. Počít. Já jsem se netrefil, to tam mělo být. To se mělo trefit a poslední. Ty ne. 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 Moc. Au. Nice, aspoň jedna. Teda musím říct, že... No, 6 tuších máme dokonce, že tady ten musel dropnout 2. No, tak to bude asi na trošku díl. Jo, už to skončilo, to už tady takhle vůbec stojím. Tady skopneme ten sloup. Ten není potřeba, aby tady byl. Tak. Čili tady to můžu zadělat, protože tady to už tam máme hotový. Jdeme se mrknout sem. Tam jsme byli, teď si nejsem jistý, počkejte. Ne, nebyli, takže nejdřív jdeme tam. Tady to je totiž menší. A to ještě tady jsou. Důležitý je vždycky zůstat sem dovnitř. To se mi teďka právě povedlo, máme jich 7, nice. Čili ještě jeden máme na 4 shulker boxy, co se mi líbí. To je dost. To už je akorát 4. Samozřejmě, že už tady mám, když už jsem tady začal s tím průzkumem, takže to dokončím. Pokud možno bych chtěl nějaký čestý s lootem. Taky. Tady byly taky jsou, ještě jsme žádný nenašli. A! Ah. Už tady ještě prý Ender chesta, která by se mi taky popravdě udělala další. Ender chest taky není nikdy dost. 7 furt. Aha, to ještě koupím obere. 2, konec. Tak, výborně. Nice. Teď se znamená na toho Endermana, ale OK, přežili jsme. Čili tady to máme, takže tady to můžu zabarikádovat taky. Zajka nechat trefit, aby mě to vyneslo až nahoru. Znám, by to bylo jednodušší než tady to. To jsem právě výborně, přesně takhle jsem to chtěl. Vím, že mě hitle znova a znova, tak mi to vlastně resetuje, ty válka přijde to tohle. To někde tady povíš, on tady zase bude mě nalepený na stěně. A mě spadnout až dolů. Ne! Já se na to vykašlu. Vyhodně aspoň na ten žebřík, ať jsme... No nic, naštěstí to, co jsme potřebovali, tak jsme nahoře sebrali, tak to je důležitý a... Vyskáčeme tady nahoru, do toho mezipatra. A pojďme tady do toho posledního, nebo není tady ještě tam někde přilepenej? Ale to, že asi ne, co? Máme se, oni určitě střelili ze spoda. Tam je další pod tím. To oni jsou všude, ty jo. Já bych je rád zabil co nejvíc. No, tady máme teďka hezky 2 úchodu, což je paráda. Ten jeden je tam nějak divně umístěný. Jo, tu tady je. Tady možná budou nějaký ty česty. A, výborně, tam už se tu jenom zájem. Běž někam. Jožu, běž někam. Ale výborně, tam už se zabili navzájem, to je nádhera, to dělá. Počkajš, mi tady to skončí, dobrý, to mě netrefilo. Takže už mám na 4 shulker boxy, to se mi líbí. Tam ty dole bych se taky rád potom zabil, co jsou dole pod tím. Tak, výborně. To máme o shulkera mín, teď se, tady to vypadá, že by fakt mohly být nějaký čestý, co? Teď se necháme trefit, ale jsme se dostali nahoru. Vy pánové tím pádem končíte, je vám to jasný. Já on se portil, to jsou blbci, proč se hitujou. Ne, mě to buglo. Já tady umřu. Dobrý, jako jíka už neumřu, když jsem se.
Kurňa, mě to tady buglo. Fuck off. Ježiši, to je otravný tohleto. Bože. Počkej, tady se podkopnu a rovnou na něj skočím. Jasně. Já jsem se možná nenačasoval dobře. Hele, tam se zabili. Nice. Co vezmu potom? Ježiši, on se zase portl, bože. To kde tady potom má nahánět? A moje blok to nechci. Co tady ten nechtej umřel, ten nic nedropl? Zase, že asi ne, co? Ty kráso. No, řeknu vám teda. Štěně, jak se odportoval. Co se tady to za díru? Proč je tady ta díra? No, výborně tady nahoře je, takže se zase necháme trefit. Jo, pokud se tam vůbec celá trefí. Teď už by mohl, ne? No jo. Tak, sebrali jsme to, to je dobrý. Počkáme, až nám to skončí. Tady už máme 11, čili ještě jeden. A už máme na 6 shulkerboxů, to se mi líbí. To je hodně pěkný už. Na 6 a vlastně je to... Tady prostě máme teprve 4 hodinky. 16 minut vám natočíme podle stopek. Ne! Tak já jsem si nechtěl dát takový damage. No nic. Určitě teďka, jak se tady odportovali, tak budou tady nalepeni, je mi to úplně jasný. Nebo ne? Počkejte, já se schválně zajdu pár nahoru. Když tady to je zase half block, tady to je, to by tady už není schod. Takže... A žádnýho tady ani neslyším, že by se otevíral, či oni budou možná někde úplně mimo. To mě by docela zajímalo, kam se portli. Jako přece jenom portlo se někde 2 nebo 3 šalkři, že? To je celkem dost. Tak jak se to jmenuje? Shulker Shell. Jo, čili tady to máme, nahoře jsme taky byli. Jo, byli. Čili tohle máme. Dáme v té vizi, že jsme taky byli, takže teďka bychom se zkusil mrknout tady na ty... Přesně na tyhle. On se netrefil, to je vůl. Ať víme. Teďka se nevím, jak se vám dostat, jestli jedině takhle se vám prostavě, protože to vůbec už asi nevystřelí, co? On je až tamhle. Tam co, že je tam blíž. Hej, ale tady se teďka už musím dávat extrémního majzla. Tyhle. Hele, tady je víc. 2 tady jsou dokonce. Problém je, že nejsou nad žádnou... Ale počkat, tady toho bychom mohli zabít jednoduše. Já ho vyprovokuju. Vystřelil? Jo. Vyprovokuju ho, nechám se hitnout. Vylítnu nahoru, zabiju ho. A, hele, ten je nahitovaný, čili ten, to byl jeden z těch, co se portli teďka právě. K tomu dalšímu se nedostanu, čili na něj si... Počkáme teďka na další. Já ho chci. No ty jen nevím, jak se teďka dole spawnuli ty 3. Vpravo. Když on trefí blok. Ježiš, to je vůl. Já už nemám bloky. Mám. A moc ne. Ale to musím skopnout nebo... To je vždycky, proč jsem to skopával, já vůl. To tady mohlo krásně rozdat. No to je jedno. Ne, ono to spadlo dolů. Fuck off. Teďka jenom zpátky na tu platformu, ať mě to nezabije. Kde je další? Já to ještě slyším, to ještě někde bude určitě. Ale kde přesně, to nevím. Počkat. Teďka je skočil odsaď sem. No pokud se nepletu, tak jsme nedošli... No počkat, jsme vlastně byli tady v tom... Ale nikde jsme teďka, myslím, nedošli úplně nahoru. Já bych tam chtěl. Myslím, že to bylo tady. No, už musím se tam mrknout. A teď to mám zabarikádovaný už. Nikde jsme nedošli úplně nahoru.
Tady po mě od někud střílí. Já nevím odka. Ale. Přijítlo to tam odtud. Nejde tam. Tady jsme byli. Tady ho slyším, tady bude někde. Kolik jich máme? 11. A stál jsem někde tady a vystřelil po mně. Kde to může být? Tamhle je. Tady jsem nebo nahoře. OK. Dobrý vědět. Necháme se trefit, vlítíme nahoru, zabijeme ho. A bude to dobrý. Pak pokud se nepletu, nás čeká už akorát loď, ne? Dobře, já jsem tady. Nice. Ne, já jsem nečekal, že mi to vystřelí dozadu. To prči, s tím jsem nepočítal. No nic, teď se musíme rychle trefit. Uf, dobrý, chtěli jsme to. Já jsem nepočítal s tím, že mě to odpinkne ještě dozadu. Bože, to bylo někdo otrat, ne? Dobrý. Tak to bylo hodně dlouho trvat. Jo, možná ne. Ne! Fuj! Ne! Sakra. A dobrý, jsme vevnitř. To je důležitý. Ne! Ježiši. Jsem blbec. To je nesmyslně teďka trefit znova. Ne, do prdele. Už. Kurva bez tím, do prdele. Jedna rána, jedna nebo dvě rány mu chybí, víc ne. Ježiši Maria. Ježiši. Už. Na tohle nemám. Můžete se co trefím. Ježiši, co to je? Proč já? To máš po ptákách, já ti dám. To je jedna rána mu chyběla. Takový problém je tady s ním. Ach, čili to bychom měli tohle, dobře. A i tudy se jde do lodě. Já tady to můžu teoreticky zadělat. Tady si vezmu tohle. Čili počká, že tady jsme byli. Byli jsme tam všude. Počkej, tamhle jsme byli, tam je tam tut most. Tamhle vzadu jsme úplně byli. Myslím si, tady jsme byli, tamhle jsme byli. Nevím, že jsme byli ještě tamhle vzadu. A já mám boky, aby jsme se dostal do lodě. Mám dva sledy. Čiže já bych to udělal tak, že to mě nebude vědět, či to mi nedostřelí. Jak to teďka uděláme, aby jsme se dostali k té lodě, no nic, já se tady úplně, že jsme byli úplně v té vzadu. Tady ještě někde je. Sakra, to jsem neskočil, jak jsem tohle nemohl skočit. Jeden bok, já neskočím jeden bok. Takže fakt musím na jeden blok rozbíhat. A on tady ještě někde je, počkejte. Já ho musím najít. Já ho musím najít. On tady někde bude určitě. Ne! Dobrý, chuje, ještě si jsme nespat tak úplně dolů. Kdyby se jde do té zadní úplně, jak se to točilo, jak jsem ztratil přehled. Kdyby se jde do té zadní. Počkej, tady byla loď, to bude tady tudy. Škoda, že nemůžu najít toho posledního. Babce. No tady to není ta zadní úplně, co je tady? Ne, tady to je jenom nějaká boční. Nic. Ani musím skákat až nahoru, až to je tady nebyl žádný čestý sultan, tyjo. Měl by se tady po každý spawnovat něco takovýho. Kuně, která byla ta zadní úplně? Jo. Není zkašel na to. A on tady někde je. Tady to nedá, já ho musím najít. Máme jich 12, máme 4 shulker boxy, to je pěkný, ale já ho musím najít, mě to nedá. A bož tady to nemůžu skočit, co tu zase je.
Jo, tady nic není, ok. Tak to se mi povedlo. Potřebuji bloky někde teďka sehnat. Takže bych to viděl, že se asi skopnu pár tady těch, jak se to jmenuje, co to je? Endstone bricky. Jo, ty se to jako původně rychle. To je v podstatě jak kreativ. Nejsou moc tvrdý, jo. Tak to mi jenom stačilo, aby hlavně viděli, vystřelili po mně a já se tam přenesu. To by mě mělo stačit tohleto. On tady někde je. A já nevím kde prostě. Jinak napadá, jestli možná je někde dole. Zase tady pod tím mostem, ale... Nevím. Musím tam postavit. Hodně bacha na ty endermeny. Jediný co chci, aby mě ten Shulker trefil a já tam přeletěl. No spíš doletěl. Je to pěkná sbírka bloků teda. Poslední blok? Tak co? Ještě jsem daleko! Really? Ale když to moc bloku nebude. Už jsem tady to nezadělával. A ne, pevně jsem tý poslední už byl, jsem myslím, že teďka jsem tam tu přišel. Vlastně tam jsem zeskákal dolů a tady jsem skočil dolů, jasně. Byl jsem tam u tý poslední teďka právě. OK, že jsme byli všude. Já mám třeba ještě pár tady těch bloků. 8 mě bude určitě už stačit. Co tady to můžeme zadělat? Ať víme, a tady to teoreticky taky, protože do lodě právě jdeme. OK, takže Ancity jsme prošli, trvalo na to 28 minut. 27.12 mám teďka na stopkách, takže... Počkat, dělám ten zbytek těch bloků? Já jsem to zase použil na to, aby jsem to zadělal. Ježíši, já jsem vůl. Ach jo, jdeme ještě pro bloky. Skopnu tyhle ty tři, už na to nemám. Sám prostě musím dostat. No, pro jistotu. Mám to zaučil. 6. Jako to vždycky už by se mohl vrátit, ale jako já chci aspoň nějaký loot a minimálně v té vodě určitě něco bude. A chci aspoň nějaký loot, takže... Hop. Výborně. Tak pojď. Nice. Zabijeme toho do nahoře, pak se podkopeme ze zadu tam k tomu. Chcípnu, to je důležitý. Teď jenom počkám, ještě tady to všechno trefí. Dobře, to už jen trefí. Umři. Nice. Máme ho? 13 máme. Ježiši, to tady zase. Dobrý. Oh, nahoře myslím už nic není, tam je ta dračí hlava, no tak. Nevím, jestli si ji chci brát, jako můžu. Mohl bych to vždycky potom. Ale tohle si vezmu, dostal jsem dokonce tohleto. Advancement, tak. Oh, první česty. Netrefil, kámo. To je smrt. A zase jsem trefil. Tak za ty 3D já to stálo. To se budeme hodit na opravu. Tons. Kolik jsou tady špatné věci? Železo. To si klidně taky vezmu. To je všechno? Už to je nízko? Já nevím, ale to je jedno. Jdeme ještě zabít tohle posledního, kde pak je tady. Nice. Ajka, kam mě předtím spadly ty XPčka, ať jsem se napadl na Endermana, teď jdu hledat XPčka, kam mě předtím spadly. Hele, počkejte, bloky. OK, bloky nepotřebuju. Tady můžu klidně zhodit i tyto ty a hledám nějaká XPčka, kam mi spadly. Teda pokud se už dávno jde spawnu, samozřejmě. Hele! Hele ho, kolik jich máme? 15, chci sudej počet.
Toho zabijeme. Ten ještě půjde dolů. Ten ještě půjde dolů, toho chci. 20 to mělo stačit nahoru se dostat, tak to nechci. To chci. A jdeme. Toho ještě dostanu. Dobře, jak máme sudej počet, hop, kde pak je tady. Mám tu se zase pána dalšího Endermana, no. Ach, kámo, kdybys věděl, jakou chybu si právě udělal. Ale, nice, dropo to, teď se jenom trefit tady na to. Nemám za někdo další. OK. Že jsme ještě nekončili. Nice. Jo, mě to asi trefí, co? Počkejte, kde je? Jdeš někam? Sakra. Jo, Enderman. Jo, ty jsi chudák, ty na mě nemůžeš, já teď umím lítat, viď? Ježiš, ty jsi chudák. Kde je ten? Hele, tamhle je ten poslední, nice. Našel jsem ho. Je, ty jsi chudák, sakra. Boha je. Tak, aspoň mi dal perlu, kam se portuješ chcípnu? To je tady. Ještě toho posledního musíme dostat. Kolik jich máme? 16, no třeba nic nedropne. Teď já těch boků budeme potřeba ještě tak asi jednou tolik. Teď skopneme tenhle řádek. No, tak za to sám mě 30 vymyslat toho už stačí. Musíme se dostat tamhle. Tam nahoře. Tam se musíme dostat, tam ho musíme zabít. A pokud možno si neobrat moc zápleček při pádu. A furt máme takovou relativně pohodovou délku videa, zatím tyhle 32,5 minuty, ale jsme nahoře. Nice. Teď zůstaneme tady. Víš, tady vysoký, tak to ne, jdu pod schod. Tak jo, skočíme dolů, skopneme trošku toho sloupu, zabijem ho. A budeme po píči. Sakra, ne, já jsem to nestihl, sakra jsem měl skopnout ještě trochu. No nic, tak skopneme ještě jak 2-3 bloky a... No ale musím říct, to NCT na té mapě vypadá celkem zajímavě. Tak, takže ještě jednou. Pokus číslo 2. Hehehe, teď jsi vrytí. Teď jsi kámo. No jo, akorát, že bych mohl umět lichý počet. Vidíte ještě někde jeden? Třeba na té lodi. Ne. Není tu fakt ještě někde jeden? Hodil by se? Není. No nic, jdeme. Dojíme se. A jdeme. Ho, tedy budu mít jak pro štěstí. Jeden mi zůstane pro štěstí. S tím přemýšlím, a tam je ten most, odkud jsem přišel. OK. Jdeme zpátky. A teď ji ukončím asi až doma. Teď to musím si dávat mrtě majzla. Hlavně čumět směrem dolů. Nečumět nahoru ani rovně. Bože. Opatrně, doufám, že tady nespawne nějaký Enderman na tom mostě. Bylo by to nepříjemný. Ježíši Kriste. Jak já tady to nesnáším, jak na to nechci přijít, jo, jo. Dobrý, jeden most jsme zvládli, kolik nás jich ještě čeká. Jo, dobrý, my teďka musíme jít vlastně, hele, tady je vlastně ten portál, čili já ještě tady půl po okraji, tak dojdu k tomu portálu
A pokud se nepletu, tak bychom nemuseli jít ani celou tu cestu zpátky. Že mě to mělo možná portnout už tady. Tenhle ten, já doufám, že tam portne, jestli ne, no tak... Enderman je blbý. Mě by zajímalo, co by se stalo, kdybychom se na nějakého podíval, pak se hnedka portnu, jestli by se portnul za mnou. Co myslíte? No, můžeme to vyzkoušet. Já se vám netrefím, ale... Ne! Kam jsem hodil tu perlu? Nechci vědět, kam jsem hodil tu perlu, ty vole. Do řiti, tak teď jsem možná udělal největší chybu. Já nechci vědět, kam jsem hodil tu perlu. Já jsem se vám totiž netrefil. Ježišmarja, doufám, že ta perla někde zmizela. No když ne, tak jsem řití, no. Víš, to vždycky... To asi tak mohl hodit, že já jsem ji hodil tam do ty díry. Do prdele! Kurva fix, tak teď jsem se dál dobře vyděsil. Ale tam je mu Enderman farma. Do píči, no tak teďka ve mě tá sušně hrko, hele, co to je za díru? Wow, co to je za díru? Fuj! Do řiti. Ježišmarja. No tak tohle mě ta hra snad udělala na schvál. Fuj. Bože. Tak tohle ta bylo peklo. Teď jsem se fakt vyděsil jako. Proč jsem se to má jako jediný tvar? Už se mi to takhle vyčnívá. Stojím zase. No jo, nebyla dřív moje zpáteční brána. Teď je tady vedle. Dřív byla tady. Ježišmarja. A zase na tam nechtěl podívat, mě otravuj. A ok, když už hoříš, tak tě zabiju. Kde? Máma. Zrovna jsem se otočil, když umřel. Tak jdeme zpátky. Hop. To nemůžu ani přeskočit ty tůlky. A rovnou se můžeme vyspat. Ale si nepočkám, až se nám trošku načte naše báze, teď už toho celkem dost, ale tam je taky Enderman, to si děláte srandu. Všude jsou Endermani. Já bych rád vlezl ven. Zabil ho. Čili akce mrknout se na Endermana právě začíná. Akce. Bohužel neúspěšně. Jakož ten Enderman byl blbý a portnul se mezi tím. No nic, jdeme uklidit věci. Máme teda cíl týhletý výpravy získat chalkerboxy se mi splnil. Celkem 17krát se mi to podařilo splnit, takže to je pohoda. Máme tady něco přepáleného, že bychom to rovnou vzali. Ale zrovna to dohořelo. Jo. Skočíme s tím sklem, pak se vrátíme tady pro ten zbytek, ještě tady potom můžu dát doma ty křídla. Ty vlastně taky nemusím nosit sebou, ty můžu nechat doma. OK, to zní jako plán. Já jsem si dáme sklo. Už ani nevím, kdy jsem ho byl těžit. Ale někdy jsem určitě o tom mluvil, takže dá se to dohledat. Tak, už máme dvě křídla, to se mi líbí. A já musím teďka mrknout, jdem teďka odníst ještě ty věci z výpalovny, to je myslím ještě z toho timelapse, jsme byli tenkrát v tom mesabiomu, mám pocit. To už taky bude, to bylo taky někde už o prázdňách, takže čtvrt roku zpátky, ty kráso. Dobrý, jo. No nic, máme to. Možná budu muset jít navíckrát, protože jenom toho zlata tam tenkrát bylo hodně. Jo, budu muset jít navíckrát, už to vidím. OK, tak to se ještě potom udělám. Tak. Že odneseme to sem. A co tu máme? Železo, zlato, dia.
Je to víc než dost. Vlastně železo jsme odnesli všechno, jediné co tam zůstalo je trošku zlata. Ani železa jsme tenkrát nenatěžili, no, ale tenkrát to byla hodně úspěšná výprava do toho města Bajonu. Kde já koukám, že tady mám ještě ty diaboty, ty jsem taky mohl nechat tam. A když jsme tady, tak já si ještě tady něco vezmu. Kaš. A vezmu si přesně tohleto. Ať je tam prázdný slot, takže jsem tam dal ty žebříky. Skočíme pro ten zbytek zlata, to tam je, myslím, že tam zůstalo nějaký 4 nebo 5 staků asi. Víc toho tam určitě nezůstalo. Ty mini základy jsme vlastně vybrali na konci toho time, takže na ty už myslet nemusím, ty už tam se nedávno nejsou. Takže je dobrý. No to je vlastně fakt, že oni vlastně byli. Ty jsem vlastně vybral ještě v tom time, protože to je myslím vidět i na tom videu. Tak. Uklidíme to za to ještě. Pak si půjdeme nahoru uklidit boty. Kolik máme toho zlata? Můžu udělat další šedretek a můžu udělat další dva stacky gold bloků, tyjo. Těch už taky nemám málo. Možná půlku double chesty. Všich mám. To je pěkný. Tak, nice. Někdo mi chcel, ať si založí nový svět. Slušně jsem ho poslal, vy víte kam. A ještě předtím, jestli uklidíme, no, nejdřív uklidíme ty boty a pak uděláme ty shulker boxy. Shulker boxy se dělají úplně jednoduše. Není na tom žádná věda. A jo, se dáme tyhle ty boty. Tady ty, myslím, že jsou, my jsme byli posledně v tom NCT někde před tím rokem, rokem a půl, mám pocit, že jsem tam byl. Tam byl ještě před maturitou, takže. Tak, nice. Takže a dělá se to úplně jednoduše, uděláte tohle. Tohle. Bum. Aha, oni se nestakujou, OK. A myslím, že se stakujou. Takže máme teda 2, 4, 6, 8 shulker boxů. Dají se samozřejmě barvit. Především, že se je budu barvit. Asi se na to vykašlu, asi se nechám fialový. No a co tu máme? Jo, ty druhy jsem chtěla, tady to. Ten jeden shulker shell. A ne, je to shulker shell, ne? Jo. Jsem chtěl ještě odníst ten jenom do skladu. A ještě opatroníš. Stejně jako ty poušny, ty vlastně taky ještě můžu uklidit tady. Přemýšlím, ty asi dáme sem, ne? Někdy jsme zase mohli jít tady do toho, do té Woodland Mansion. Tak já štěl, který je instant heal. Co je tohle? Ale tady jsou instant healy. Možná taky z toho minulýho, takže OK, dáme je sem. No, pouštní moc nedělám, ty jo, nejsou potřeba. OK, či máme shulker shelly. To je dobrý. Tak. Nice. Chci podívat, jak jsou velký. Takže inventář je 1, 2, 3, 4 řádky. Tady to má tři, že vlastně jako tady ten dodatečný inventář bez toho hotbaru. OK, to je dost slušný na otěžení třeba to jo. Tu vlastně můžeme natěžit dalších 8 inventářů, že v podstatě odpadají mini základny. V podstatě už já už nemusím dělat mini základny. Takže počkej, vždyť si dáme kam ty shulkerše, já bych možná to vytvořil speciální ender truhlu. Zatím je dáme sem. Já si možná to vytvořím potom někdy speciální ender truhlu, jako... Zatím, já si moc potřebovat nebudu, ale... Někdy do budoucna třeba... Škoda, že nám nepadly studej počet těch shulkeršelů. Zaplnili bychom krásně, měli bychom krásných 9.
Neška, že tam v toho posledního nepadly třeba dva. No to už je jedno. Ale co pak se daří tady naší Ironclad Foundation, i to asi moc nepřibylo, jako jsme tady teďka nebyli. Byli jsme v Endu vlastně dva díly, nic to nepřibylo. To je jedno. No, v příštím díle budeme možná něco stavět. A dlouho jsme nic nestavili, tak příští díl se o toho se můžeme vrhnout vlastně, když to jsme postavili na posady. Vyjela tu, jak se to jmenuje, tu základnu lese, pokud se nepletu, no tak byl prostě z toho ten livestream strpnu. To je vlastně poslední projekt, který jsme stavili, od těch bychom vlastně nic nestavili, že. OK, v příští díl budeme něco stavět. Tak jo, jak já to teda, sakra, jsem byl vypatřil, jak ještě ne. Jdem nahoru. A tu. Tak jo. Tak jo, jak já to teda pro dnešek ukončím, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nezapomeňte ohodnotit, rád si vaše hodnocení přečtu. Dnešní díle, no co jsme udělali, no tak. Dobili a vyčistili další entity, v pořadí už druhý tady na tom světě a no, získali zase pár, no zase tenkrát jsme vlastně nezískali, protože tenkrát ještě vlastně Shulker boxy nebyly, jsme tam byli poprvé v tom entity, takže získali jsme vlastně naše první Shulker boxy, které nám určitě do budoucna hodně pomůžou, věřím v tom a můžete nějaký nápady, jak bych je mohl využít, tak jo, no. A zase teda někdy u dalšího dílu tady z mojí nekonečné série zatím. Ahoj!